Děkuji za slovo. Vážený pane premiére, vážené delegátky, vážení delegáti, milí přátelé. Na tomto místě jsem stál v lednu 2020 a se svými mladými kolegy, delegáty, jsme zde celkem tvrdě kritizovali přístup ODS k naší generaci, k mladé generaci. A musím podotknout, že zcela oprávněně. Pane předsedo, tehdy jste si nás pozval na hlavní kancelář na schůzku, kde jste chtěl feedback z naší strany směrem k vedení o tom, jak k nám přistupovat a co dále řešit a zlepšit. Já vám děkuji, že jste projevil takový zájem o to se s námi osobně sejít. Nebudu se tady tvářit, jak je dnes vše růžové, samozřejmě nedostatky tam pořád vidím, ale, a to je důležité, zaznamenal jsem velký posun i díky vzniku koalice Spolu. V rámci voleb se část kampaně Spolu jdeme volit zaměřila na mladé. Před 2 lety jsem říkal, budu citovat sám sebe, ukažme mladé generaci, že jsme moderní, liberálně konzervativní strana. I díky této koalici se to povedlo. ODS je dnes ve vládě, je nejsilnější strana. A já dnes můžu hrdě nosit odznak koalice Spolu tady na svém saku a propagovat tuto značku i v našem ostravském obvodě, kde v těchto volbách, podzimních volbách kandiduji a kde vyvíjíme velké snahy o to, tento projekt držet dále a hlavně s tímto projektem vyhrát. Jak jsem říkal, ODS je dnes nejsilnější vládní strana. Buďme na to náležitě hrdí. Buďme hrdí na našeho pana premiéra, našeho předsedu. Vytáhl ODS ze samotného dna až do Strakovy akademie. A dnes se ukazuje jako jeden z nejschopnějších lídrů nejen v Evropské unii, ale v celé Evropě. Jeho cesta za prezidentem Zelenským do válkou postiženého Kyjeva byla oceněna v celém světě. Jsem přesvědčen, že stejně bravurně zvládne i předsednictví v Radě Evropské unie, které nás čeká v druhé polovině tohoto roku. Na závěr mi dovolte pár slov. Domnívám se, že je důležité je neustále opakovat. Ukrajina je ve válce, je těžce zkoušena, že sláva Ukrajině a sláva hrdinům. Děkuji.